Takže vzhledem pozdě? Ne. Vypadáš dobře, ale přišla se pozdě. To je pravda. Ach jo, proč by jsem neměl stejný rodiče jako ty? Přijít pozdě na hodinu. Crr. Ty voda, musím se rozběhnout. Ty vado, holky. Už můžeme zase odejít. Kde jsou ty holky? Tady jsem. Dneska ta hodina byla. Počkat. Angličtiny a češtiny a matiky byla úplně hrozná. Au. No, můžeme se jít domů. Hele, holky. Zítra večer je party. Přišli byste? O, jasný. Určitě. Jo. Koho bychom ještě pozvali? Nikču. Ta je taky dobrá. Můžu jít na to party? Můžu. Jistě, že jí můžeš. A my? Tak jo. A já? Tak jo. A já? Už nikdo jiný nechce. Tak jo, tady máte pozvánky. Tak, můžete se rozeběhnout. Hele, holky, půjdete ke mně domů? Mám kraj v práci, všichni jsou v práci. A já musím být tady. No jistě, že jo. Jasně. Určitě. Já jsem. Čus bus, autobus. To tam bude první.